Insurgents je taktická týmově založená střílečka pro 32 a více hráčů rozdělených do dvou týmů, Insurgentů a Securityáků. Hra byla původně uvedena na trh v roce 2007 ve formě módu pro Half-Life 2. Již touto dobou sklidila mnohé ocenění a má své aktivní fanoušky dodnes i přes svou ne tak povedenou grafickou stránku. Nové Insurgency vypadá velice povedeně, pokud nezačnete zkoumat detailně různé textury nebo modely v okolí, které nemusí být vždy vysoké kvality. Modely zbraní samotných jsou velice povedené, až na jednu z brokovnic, u které je vidět nižší kvalita textur. Prostředí je dostatečně nadetailované a tak vám Insurgency zprostředkuje skvělou atmosféru. Ve hře můžete spozorovat velice pěkné světelné efekty, které vypadají lépe, než na kterékoliv jiné hře poháněné Source Enginem. Jak již jsem zmínil, hru pohání Source Engine, což je záruka skvělé optimalizace a integrace Steamu, jeho achievementů a statistik. Ve hře je přenastavitelné FOV od 75 do 110 stupňů, což je velice dostačující. Co se týče ovládání, veškeré pohyby a možnosti ve hře si můžete přenastavit až na dvě klávesy zároveň. Pokud byste v Insurgency hledali nějaký strhující soundtrack, nejspíše byste nepořídili. Během hraní uslyšíte jen běsnící válku z pozadí a i z vašeho okolí, možná někoho z voice chatu. Na konci při příležitosti výhry zahraje krátká heroická znělka a to je tak vše, co by se k soundtracku dalo říci. Samotné ozvučení zbraní je na vysoké úrovni. U již zmiňovaného voice chatu se dá vyzdvihnout jeho zpracování, jelikož hlas vychází přímo z vaší postavy a je slyšet jen z jejího okolí, což přidává na skvělém pocitu ze hry. Pokud se pobavíme o hratelnostní stránce, Insurgency se nejvíce podobá hře jménem Red Orchestra 2. Znamená to tedy, že je to jedna z her, kterou rychle pochopíte a lehce se ji naučíte, ale stěží a pomalu budete své dovednosti vylepšovat. Jde opravdu ten pravý hardcore zážitek, kde jediné zaváhání nebo špatné načasování znamená smrt. Hra obsahuje několik módů pro multiplayer, jako například Search and Destroy, což je v podstatě Domination z Unreal Tournament. Insurgency si ale také můžete zahrát se svými přáteli v co-op módu, proti nemoc těžkým nepřátelům ovládaným počítačem. I tak vám tento mod zpestří hratelnost a poslouží jako skvělý trénink, pokud vám ten, co je zabudovaný do hry, nestačí. Insurgency si momentálně zahrajete na PC a počítačích od Apple. S podporou Linuxu se samozřejmě počítá do budoucna. Na konzole se zatím nic neplánuje, ale vývojáři jménem New World Interactive nic nevylučují. Pokud jsem vás dostatečně nalákal, tak nezapomeňte zaběhnout na Steam, kde tato úžasná hra stojí pouhých 14 euro v době této recenze, což je v přepočtu 380 Kč při kurzu 27 Kč na 1 euro. Hru budou dále doplňovat stahovatelné balíčky ve formě map, zbraní nebo módů, které budou zcela zdarma. Závěrem bych hru zhodnotil. Dle mého uvážení je Insurgency hrou, která nemusí bavit každého. Na druhou stranu by si ale každý měl vyzkoušet, aby náhodou nepřišel o hodiny zábavy a adrenalinu, který se v této hře tak snadno nahnává. Bohužel mi to nepřijde jako ten typ hry, kterou si zapnete a propaříte v ní celý den, ale spíš si ji zapnete jen na pár kol s kamarády. Nebudu používat číselné hodnocení, protože takový systém je v mnoha ohledech neférový. Každopádně za mne říkám, pokud váháte, můžu vám hru Insurgency jedině doporučit, protože pokud vám tato hra sedne, nebudete koupit nikdy litovat. Děkujeme, že jste shlédli video kanálu CzechFreaks. Pokud se vám video líbilo, lajkujte, odebírejte a sdílejte. Pokud máte nějaké dotazy nebo nápady, kontaktujte nás na e-mailové adrese, kterou můžete vidět na pozadí.